Will Fleury. Welcome, Will. I'm glad he finally took the fight. Took a while. I'd never pull out of anyone. I'd never back down. If you want it, you will have it. Karlos Vémola přijímá další obrovskou životní výzvu a 29.12. v O2 aréně se představí v titulovém zápase proti Willu Fleurymu. I can absolutely destroy this guy. Já jsem prostě bestie, kterou musíš zabít, kterou musíš zastavit, kterou musíš knockoutovat. Look, this thing is just a game. On tak strašně nechce prehrát. Takhle se zavře a ve mně se něco změní. You haven't been learning, you haven't been progressing. Já jsem ten, který nese všechno na trh. Genuinely. Like, look, I said it's going to be a first round KO. We are set. We are ready. Let's get this light heavyweight contest underway. Langer against Will Fleury. He's going to decide how he gets knocked out based on the way he moves. Oh. There's a lot of options, but it's like he was going to do one of two things, and it was going to happen early. He didn't come forward. He backed up. So it was like one, bang. Oh my goodness, there you go! That is how you make a statement! Will Fleury! And then he had a word with Karlos Vémola after the knockout. He pointed at him and said, "You're next." It was a fear. You can feel that, you can see that. Yeah, he pulled back, he withdrew. He was like, whoa. If you're the big dog in the yard, someone comes barking at you, you bark back. He stayed very quiet. Now, there's a man over here. Will is fresh as man. So we've both done the business. Let's get in and do the business together. You got no chance. Let me smash him. I want him. He probably is the best fighter in the division right now. But the level is still so different. Svět MMA respektuje muže, kteří splní, co slíbili. Před posledním tancem v kleci a ukončením bohaté kariéry se totiž Karlos Vémola rozhodl přijmout ještě jednu velkou výzvu. Šampion polotěžké a střední váhy je před očekávanou trilogií s Attilou Véghem připraven nastoupit do 46. duelu kariéry. On tak strašně nechce prehrať. On to prostě nenávidí celým svojím ja. A urobí preto všetko, aby znova zvíťazil. A to je prostě na tom Karlosovi výnimočné a obdivuhodné. Terminator! Vémola! Já nejsem žádný talent, ale já už dřu prostě přes 30 let. Já jsem se k tomu prostě postupně propracoval, prodřel. Párkrát jsem spadnul, párkrát jsem narazil, Attila Végh mě knockoutoval. Bylo mě to 5 let, ale oklepal jsem se a porazil jsem ho ten pás. Držím dodnes. Tam je neuvěřitelně Karlos právě, Karlos vítězí! Karlos utáhnul Attilu na Adriano! Dokud se mě dokáže vrátit jenom Attila Végh. Attila Végh, kdyby se rozhodl, že tím končí, já už bych nezápasil. Já bych nenastoupil s Fleurym. Já proto, abych došel k tomu zápasu s Attilou Véghem, tak musím makat, musím trénovat. No a je prostě na pořadu dne, abych ten titul do té doby obhajoval a udržel a abych zápasil. Já to prostě nedokážu sedět a nic nedělat. Po Attilovi jsem měsíc odpočíval, nic jsem nedělal. Hrozně mě to prospělo. Plánoval jsem to i na Vánoce. Myslel jsem, že s Pirátem budu mít v listopadu zápas a že celý Vánoce nebudu nic dělat. Že si to konečně užiju. No, 10 let jsem Vánoce neměl, letos je zase mít nebudu, ale letos už je to naposled. Příští rok už Vánoce mít budem. Jaký to je pro mě, to je asi jedno. Spíš to je těžký pro rodinu, to byste se museli ptát jich. Já jsem slíbil, že letos Vánoce budou v klidu, no tak děláme si pořádný Vánoce v lednu, to krásnější bude nový rok po vítězství ale prostě tak to někdy v životě je, něco si naplánuješ. V životě nejde všechno, jak jsi naplánoval, ale mám skvělou ženu, která to chápe, ví, že to je součást mojí cesty, že tohle je celý můj život. Takže prostě některé věci takhle musí být. Jsem si na to zvykla, no. Už to je prostě nějaký zvyk prostě u nás. Už to tak nejako neberiem nejako tragicky, lebo už pár tých zápasov bolo. Ako samozrejme, bude chudá, že nebude môcť jesť čo my, že zase bude jesť niečo iné, ale myslím si, že už sme takí zohratí, že už to zvládneme, už to máme.
důležité je to, že jsem zdravý a že budu připravený, že do té autorény jako nastoupím. A jak se cítím, s proměnutím, že to řekl blbě, potom nikomu nic není. Tohle je můj poslední důkaz všem hejterům, že jsem si zápasníky nikdy nevybíral. Nikdy jsem se nikomu neuhnul. Jestli něco Karlos umí, on umí vygradovat tu formu na ten jeden večer. Máte nějakou 2-3 měsíční přípravu, výkon musí být ten večer dokonalý. A jestli tohle někdo umí, tak je to právě Karlos. Co od něj očekávám, on tvrdí, že mě bude nokautovat. Já si to úplně nemyslím, já si myslím, že je grappler, že se mnou bude chtít jít na zem a že ten zápas končí rychle, já tomu nevěřím. Já si myslím, že to bude delší zápas, že 3., 4. kolo zažijem a tam se začne teprve lámat chleba. A na Karlosově je úžasný to, že i on v těch 38 letech se neustále dokáže vyvíjet a je to vidět jako na těch jeho zápasech. To s Attilou za mě byla masterclass a já věřím, že ten výkon předvede i s Fleurym. Může jenom získat, já můžu všechno ztratit a o to víc to chci, o to víc do toho makám, protože si uvědomuji, že já jsem ten, který nese všechno na trh. On ukazuje, že prostě se dokáže připravit kdykoliv, na kohokoliv a Fleury je těžký soupeř. Neexistují zkratky, existuje tvrdá dřina. Já jsem v Oktagonu x let, má teď nepřijde nějaký Fleury, který si to vyřve kecama a po 2 výhrách se mě bude snažit připravit o pás, já mu ho prostě nedám. Oh, well, I started sports way before I started MMA. So I was playing rugby from about 9. But I got into MMA because I broke my foot playing rugby. From Dublin, Ireland, Will Fleury. And then as soon as there was an option to fight, I was just like, yeah, I want to do this. Winding up that left hand as he did there again. I made my debut in 2016, but even before this, I had so many fights cancelled. Left hook again. And MMA wasn't banned in Ireland, but it was effectively banned. So it was very hard to get anyone to organise a promotion or a card. And obviously I was 1-0 as a pro, so none of the international promotions were looking at me. And suddenly it's all over. And then thankfully I did a reality TV show out in Africa with the FC. It took so long to be able to make my pro debut. Moved into the power. The other was the battle. Like, I don't think I'm doing this to be recognised. I think I'm doing this to make me happy. I love my life, like I love doing this. This is easy. All of this shit. I think he's genuinely a Viking in 2024. He's a modern day Viking who wants to murder and just completely win. You know, he's a real warrior. Real warrior. He's a real Irish wild countryside man, you know, that's the part of the culture, you know. Madness. I'm a massive underdog because it's more exciting. There's something more like real about the challenge of that. When everybody thinks you're gonna get and you can absolutely destroy the guy, that's an incredible feeling. Yeah, when I'm training, I always listen to music. I think it gives you a vibe. This was my walkout tune in Frankfurt, so I thought it was really good for a stadium because it's just like bagpipes, fills the arena, kind of gives that vibe of like going to war kind of a thing. It's just like the energy just does something to my soul. I feel that like energy, and then you get the vibe and the movement comes with it. And look, music obviously has kind of a rhythm and you can hit to the rhythm at times, and sometimes you get in like sync with the song. And it's basically about dying, or like Alas, it was to none but me. So I think when I retire, I'm gonna play this as my last song. It was to none but me. Being Irish is a huge part of my identity because fundamentally it is what I am. Like, I think culture is a funny thing because it's how much you buy into it. There's like a common Irishness, beautiful, like as in, I think we've like a very unique, because we're an island, I suppose, and we've had oppression over the years. You know, you look back to our history, we've had a lot of shit to deal with. No, I love Ireland. Like, I've traveled, I've been other places. I don't want to live anywhere other than Ireland though. The air, you know, it's funny the little things that you're just like, shit, I didn't realize how big a part of me this was until I lost it. Like, you know, I share the culture and I share the vibe of this island.
this isn't even the Atlantic. When you get out to the Atlantic, it's wild. So like, sea here is kind of real, but on the West Coast, it's like raw. I choose everything I do, you know, like, you're like, oh, you have to eat all these foods, you have to do all this thing, like, you know, you have to be cutting weight. It's like, yeah, but I chose this. So many people in their jobs don't get a choice about what they do on a daily basis. If I wake up in the morning, I'm like, yeah, I'm not feeling great today. Yeah, I can take a day off. It's so easy. But like, this thing of like, oh, it's such a hard lifestyle, it really isn't. Get a proper job for a couple of years. See how hard this life is. This life is easy, you're so free. But the whole thing is choice. He's the same fighter he was 10 years ago, basically. Look, this thing is just a game. You haven't been learning, you haven't been progressing. To už jsem slyšel milionkrát. I don't hate him. He's an amazing opportunity to go and show what I am. Přijde ten večer, jsme 20 000 lidí, kteří mě ženou dopředu. Takhle se zavře a ve mně se něco změní. Já po tobě furt půjdu. Od začátku do konce půjdu. Budu chtít vyhrát, budu chtít dominovat, budu chtít dokazovat, že chci vyhrát. Současný šampion! I can absolutely destroy this guy. Oh, he's dropped it. And I can do it in an emphatic way. If you want to become a legend, you go to beat a legend. That's what he wants to do, but I don't believe in shortcuts. I'm not on his level. I'm 5 levels above this guy. He's probably going to become a champion, but not this year. You know, I'm going to keep the belt. I'm going to retire when I won. Moje největší přání je, aby jsme Fleurymu ukázali, že ne irský fanoušci jsou ty nejlepší na světě, ale že Československo a Oktagon mají ty nejlepší fanoušky a zažije ten kotel. Doufám, že mě lidi budou hnát dopředu, protože to je to, co ho zlomí. You think this will bother me at all? Energy in any form. If you're there to watch your guy smash me, great. Watch what's gonna happen. Tak já věřím v čísla, věřím tomu, že všechno je někde napsaný a je to můj 7. MMA zápas v O2 aréně, což je pro všechny bojovníky si myslím obrovská svatyně. I'm going to knock the shit out of you in impressive fashion. And I'm gonna do it in a smooth, beautiful, clinical way. Já jsem prostě bestie, kterou musíš zabít, kterou musíš zastavit, kterou musíš knockoutovat. Purchase the pay-per-view and be transported to a front row seat for the entire tournament from the comfort of your own home on Oktagon.tv.